Víte, co je problém? V těch reklamkách sedí lidé, kterým je kolem 25. A v okamžiku, kdy dělají reklamu pro generaci, která je přes 50, tak oni mají pocit, že to, co se líbí jim, se prostě musí líbit všem. A protože jsou geniální, že oni jsou o tom přesvědčeni, tak to vytvořili geniálně. A když ti lidé to neberou, tak ti lidé jsou hloupí. Já jsem dělala stovky testování reklam. A s tímhle jsem se setkávala v 80% případů z pohledu reklamních agentů. To si myslím, že už řadu let psychologové i sociologové upozorňují na ta nebezpečí, která plynou právě z toho, jak ta reklama vypadá. A říká se tomu jednak tedy klamné štěstí, že prostě vzbuzuje pocit, že když budete mít tenhle produkt, tak je to fantastický a v tu ránu prostě se řadíte úplně někam jinam. Hlavně je to nebezpečné u dětí. Tam samozřejmě bychom měli být velice opatrní a ten etický kodex a nakonec i zákony k tomu možnost dávají, aby ta reklama, která je zaměřená na děti, byla daleko více dbala na ty etické normy, na které by samozřejmě měla dbát každá reklama. Ale tady si myslím, že je to ještě mnohem choulostivější. No a pak je to to, že vzbuzujeme, že vlastně v reklamě se objevují krásní, mladí, úspěšní lidé, čili že to skutečně může vzbuzovat v řadě lidí pocit frustrace, anebo také touhy nějakým způsobem se tam zařadit. A tím tedy vlastně je to další, co se té reklamě vytýká, že podporuje zbytečný konzum, protože ti lidé mají pocit, že v okamžiku, kdy budou mít ten produkt, co mají tihle mladí, krásní, úspěšní, bohatí, a nevím jací, takže oni se zařadí právě do této kategorie. To je to nebezpečí.